Tak děkuju, dobrý den. Jsem dlouho nikde nebyl, tak jsem si říkal, že by bylo potřeba, že by se hodilo zase se někde ozvat. Jako obvykle jsem si to napsal a doufám, že se nebudete nudit. Takže vážení spoluobčané, jak víme, tato demonstrace vyzývá vládu, aby odstoupila od smluv, které mají do naší země usnadnit vstup afrických a arabských migrantů, a tím, jak dobře víme ze zemí západní a jižní Evropy, podstatně zhoršit bezpečnost v České republice importovat sem agresivní kulturu. Bylo též podáno na příslušné odpovědné osoby trestní oznámení pro podezření z vlastizrady, které se měly tímto podepsáním dopustit. Myslím, že nikdo z nás zde přítomných nepředpokládá, že by naše vláda naše požadavky vyslyšela, nebo že by policie či státní zastupitelství a soudy něco vyšetřili, či dokonce odsoudili. Tato demonstrace i trestní oznámení jsou činy především demonstrující, že to je spousta lidí, kteří s podpisem těchto smluv nesouhlasí a mají proto spoustu velmi dobrých argumentů. Pokud patříte k těm, kteří už před delší dobou pochopili, že jednání našich vlád není obvykle v souladu se zájmy výrazné většiny občanů, pak jste již pravděpodobně zaregistrovali, že nejrůznějších trestních oznámení, výzev a demonstrací již proběhlo spousty a žádná a nikdy žádná vláda žádnou výzvu neuposlechla, policie nikdy nic nevyšetřila a soudy nikoho neodsoudily. Víme, že pohrdání názory občanů a zákony této země jsou pro politiky pravidlem a úřady dohlížející na právo a spravedlnost setrvale spolupracují s vládnoucími politickými stranami na udržování mafiánského charakteru našeho státu. Pokud budeme důslední, musíme jednoznačně všechny vlády a všechny ministry, kteří zde od sametového podvodu v roce 1989 vládli, označit za vlastizrádce a stejně tak všechny poslance, kteří příslušné vlády schválili a nevystoupili proti jejich vlastizrádné politice. Tím to nekončí zdaleka. Za vlastizrádce musíme označit též všechny vedoucí osoby u policie, státních zastupitelství a soudů, které proti tomu nikdy nic neudělali, i když je to jejich zákonná povinnost. A konečně vlastizrádci jsou též všechny osoby pracující ve veřejnoprávních médiích, ale nejenom v nich, které nesou vinu na tom, že občané nejsou pravdivě informováni a vlastizrádná politika se vydává za normu. Zkrátka, lidí, kteří významným způsobem škodí této zemi, kteří patří k vlastizrádné mafii a kteří by měli sedět ve vězení, je zde, podle toho, jak se na to budeme dívat, minimálně několik tisíc, možná desítek tisíc, a zatím zde není sformovaná politická síla, která by je do kriminálu dostala, nehledě na to, že naše věznice bohužel nemají takovou kapacitu a pracovní tábory zde ještě zatím nejsou. Je třeba konstatovat, že dotyční politici, kteří jsou zodpovědní za podepsání smluv, proti kterým tu dnes demonstrujeme, ale i všichni z minulých vlád a parlamentů, že všichni ti se do svých funkcí dostali, protože tam občané této země zvolili, i když to bylo podle ústavy a volebních zákonů, které jsme nikdy jako občané neschválili a které nám byly nadiktovány. Volební podvody se u nás nedějí v tak dramatickém rozsahu, aby ovlivnili výsledek voleb nějakým zásadním způsobem. Vyplývá z toho nelichotivá skutečnost, a totiž to, že většina našeho národa jsou bohužel hlupáci, kteří volí stále dokola lháře a zločince a nechápou, že na to doplatí. Nebo jsou to hlupáci, kteří nechodí k volbám a myslí si, že politika jejich životy neovlivňuje a před nejimi negativními důsledky někam utečou. Nebo jsou to hlupáci, kteří volí zločince vědomě, protože si myslí, že na to vydělají a zločinecká politika se jich vůbec nedotkne. Zkrátka, většina našeho národa je zatím bohužel
na politiku příliš hloupá. Jediné, čím se můžeme uklidňovat, je, že většina světa na tom není o moc lépe, ba naopak často o dost hůře. Prakticky nikde na světě není země, která by měla ve svém čele lidi, respektive vládu, která pracuje pro své občany. Akorát někde je pár výjimek a jsem tam nějaký jednotlivec. Vyplývá z toho bohužel mimo jiné to, že tentokrát nás už nikdo neosvobodí, tentokrát se s tou vlastní mravní bídou musíme vypořádat sami. A aby bylo jasné, koho všeho těmi vlastní zráci myslím a o kom si myslím, že by měl skončit na hodně dlouho v kriminále, tak jsem dal dohromady takový krátký, počáteční a zdaleka rozhodně neúplný seznam těch největších vlastizrádců. Je to uspořádáno podle abecedy. Takže samozřejmě na prvním místě Babiš Andrej. Není co řešit. Bakala Zdeněk. Bém Pavel. Bělobrádek Pavel. Bradáčová Lenka, vrchní státní zástupkyně, která všechny ty mafiány kryje. Dinsbír Jiří, hlásná trouba všech těch multikulturalistů. Dlouhý Vladimír, jeden z těch velkých tunelářů privatizačních. Duka Dominik, možná někteří nebudete souhlasit, protože má poslední dobou, řekněme, komentáře kritické vůči té migraci a tak dále, ale církevní restituce, ten obrovský miliardový tunel, to se prostě nedá zapomenout. Samozřejmě Dvořák Petr, ředitel České televize. Herman Daniel. Kamarád sudeckých Němců, respektive sudecko-německého landsmanšaftu. Kalousek Miroslav, král tunelářů. Kalvo Dajan, opět důležitý člen prvních vlád. Kellner Petr a jeho zlodějnský lichvářský Home Credit a všechny ty bankovní prasárny. Klaus Václav, tunel dědek. I když má od začátku kritické hlasy k Evropské unii, bohužel to vytunelování a rozkradení českých zemí tomu nikdo neodpáře. Kočárník Ivan, jeden z jeho kolegů. Koukal Jan, další z pražských primátorů. Langer Ivan. Nečas Petr. Němcová Miroslava. Pavel Petr, ten v současné době generál, který pracuje u NATO. Válečný štváč. Pelikán Robert, bývalý ministr spravedlnosti. Podkonický Jura, jeden z těch nejdarebáštějších exekutorů. Já si teda myslím, že do kriminálu patří všichni exekutoři. Protože tahle ta mafie škodí týhle zemi tak neskutečným způsobem. Nemám slov na to. Polčák Miroslav, europoslanec. Pospíšil Jiří. Roman Martin, miliardář, který zbohatnul na energetice. Rychetský Pavel, předseda ústavního soudu. Další lum, který celý to darebásí tady kryje. Schwarzenberg, Karel. Stál bych tady hodně dlouho, kdybych to měl vyjmenovat. Sobotka Bohuslav. Sokol Tomáš, advokát všech těch darebáků. Stropnický Martin, další váleční štváč. Šabatová Anna, ombudsmanka, proboha, něco takové neuvěřitelného. Špidla Vladimír. Štětina Jiří, europoslanec. Topolánek Miroslav, který spolu podepsal smlouvu na americkou základnu v Brdech, která naštěstí nebyla. Tošovský Josef, bývalý guvernér České národní banky, který má zásluhu na vytunelování českého zlatého pokladu a pak se
pak se nabural v Americe ve svým Ferrari nedávno, před pár lety. Vondra Alexandr. Vrána Tomáš, další z těch exekutorských vejlupků. No a když jsme u konce abecedy, tak jak dopadne Miloš Zeman, se teprve uvidí. No, myslím, že je nám všem jasné, že aby se tito lidé dostali do vězení a přestali škodit, tak se to musí v této zemi ještě opravdu mnoho změnit. Nestačí pouze vyměnit politiky, je třeba vyměnit mnoho lidí na soudech, státních zastupitelstvích, policii a veřejnoprávních médiích. Je třeba změnit ústavu a politický systém tak, aby občané mohli doopravdy řídit vlastní stát. Je třeba změnit právní systém tak, aby odsuzoval ty, kteří skutečně škodí, a systém trestů tak, aby byli zločinci také skutečně napravováni. Je třeba změnit ekonomický systém tak, aby boháči, bankéři a podvodníci nemohli poctivě okrádat nebo okrádat poctivě pracující občany. A je třeba sebrat majetky všem těm, kteří si je nakradli během privatizace nebo prostřednictvím korupce a zločinu. A je především třeba změnit hodnotový systém vládnoucí kultury na takový, ve kterém nebude tou nejvyšší hodnotou bezohledné sobectví, tak jak je to nyní, ale vzájemnost a láska k bližnímu a k vlasti, tak jak je to obsaženo v nejbližších ideálech lidství. Lidí, kteří tohle všechno chápou a vědí, jak všechny tyhle problémy řešit, je bohužel málo. Ale jsou mezi námi. Drze si troufám tvrdit, že k ním patřím, protože se všemi těmito tématy zabývám už polovinu svého dosavadního života. Zkuste si tedy představit, jak by mohl fungovat stát ve vedení s lidmi, kteří mají podobné názory na dění v naší zemi, jako my, vystupující na této demonstraci. Věřím, že všem poctivým lidem by se vedlo lépe a všichni, nebo alespoň ti největší hlupové, by byli mimo hru a naše země by byla v bezpečí před podobným nesmysly, jako je Marrakešská deklarace a podobně. Avšak pro naši nemyslící většinu je vláda poctivých, vlastně oddaných lidí a představa toho, že by se mohli nesrovnatelně více podílet na řízení naší země, něčím naprosto nepředstavitelným. Je tomu tak především proto, že nemáme prakticky žádnou historickou tradici v tom, kdybychom si vládli jako suverénní samostatný národ sami sobě. Jestli něco takového vůbec kdy bylo, museli bychom se vrátit někam do Velké Moravy a dále. A také je problém v tom, že ani nikde na světě prakticky není suverénní stát se svéprávným obyvatelstvem, takže ani není si z koho vzít příklad. Z toho je zřejmé, že uchopení vlády do vlastních rukou je problémem pro každý národ na světě a že je to problém globální. Však také smlouvy, proti kterým tu dnes protestujeme, nejsou problémem jen pro nás, ale byly vytvořeny globální mafií, které ta naše místní mafie jen posluhuje. Ale osvobození se od globálního otroctví a porážka globální mafie je nutností. Svoboda nebo zánik. Jiné možnosti nejsou. A dokonce si troufám tvrdit, že vítězství svobodného a uvědomělého lidstva nad vlastními otrokáři je jisté a zákonité. Je to pouze otázkou času. Avšak vůbec není jisté, jestli se toho dožijeme my, co jsme tady. Můj příspěvek do tohoto boje je, že se snažím už nejenom poskytovat informace o tom, co se v naší zemi a v našem světě děje, protože těch informací máme díky práci bez počtu nezávislých novinářů už naprosto dostatečné množství. Snažím se různými způsoby v různých organizacích podpořit zmíněný kulturní posun. Ale jak jsem jich řekl, nepohneme se dál, pokud se ti správní lidé nedostanou do příslušných odpovědných, nejlépe vládních a zákonodárných, tedy politických funkcí. A tak, pokud chci projevit odpovědnost vůči vlastní zemi a národu, nezbývá mi nic jiného než také, podobně jako mnozí další zde přítomní a vystupující, do nějaké takové funkce při nejbližší vhodné příležitosti kandidovat a odpovědně se na to připravovat. Pokud jde o výběr vhodné politické strany, tak to musí být taková, která bude mít jasně ve svém programu potrestání všech těch lumpů, které jsem zde zmínil, a také bude mít v plánu příslušné strukturální změny, které nám umožní všem občanům, vlastníkům a dědicům této země také svou vlastní zemi řídit.
Bohužel takových stran moc není, ale doufám, že se něco najde. A tak vás, kteří jste zde a kteří budete sledovat tento záznam, vyzývám, podpořte nás v našem úsilí, nebo se sami do této práce podle svých možností zapojte. Pomozte nám k tomu, aby se naši občané probudili, začali vládnout své vlastní zemi a abychom se nemuseli stydět za to, že nám vládnou zločinci a vlastizrádci. Pomozte vrátit národům českých zemí důstojnost a hrdost. A pokud se nám podaří vyjednat všechny vlastizrádce od vlády v dohledné době, tak abychom se toho my, co jsme tady dožili, tak si můžeme být jisti, že si zasloužíme jako národ i zapsání do historie a slávu mezi ostatními národy lidstva. Je to naše historická šance. Děkuji za pozornost, omlouvám se za dílku a předávám dál.